Chemická látka A039599X9115, známá také jako Black Goo, byla extrémně silným a virulentním mutagenním patogenem, který se skládal z milionů malých mikroorganismů a který byl vyroben mimozemským druhem známým jako inženýři. Byl navržen tak, aby plnil dvojí funkci. Vytvářel formy života a zároveň fungoval jako biologická zbraň. Vzhledem k jeho těkavosti při okolní teplotě umístili inženýři patogen do speciálních nádob, známých jako steatinové ampule. Osoby zasažené mutací byly označeny jako anathea a podléhaly různým násilným mutacím. Podle Davida, který strávil 10 let rozsáhlým studiem patogenů a jeho účinků, je hlavním účelem Black Goo očistit planety od nežádoucích nebotanických forem života. Po kontaktu s jiným organismem má virus 3 známé účinky. Nekompatibilní hostitelé jsou přímo zabiti, zatímco kompatibilní hostitelé zmutují do vysoce agresivních monster přezdívaných amateama, nebo v nejhorším případě splodí parazitický organismus. Tyto parazitické organismy mohou po uvolnění oplodnit druhého hostitele, což vede k tomu, že druhý hostitel splodí hybridizovaný dravý organismus známý jako neomorf. V případě anatémy začne patogen mutovat svého hostitele přepisováním jeho DNA. Hostitel se stává mimořádně agresivním a zdánlivě nemyslícím, protože napadá vše živé v dohledu. Geolog Fifield byl patogenem vystaven během expedice USCSS Prometheus na LV-223, což zmutovalo jeho vzhled a způsobilo, že začal napadat své kolegy z posádky. Byl také extrémně odolný vůči fyzickým zraněním, dokázal vydržet několik střelných ran. Teprve když absorboval několik výstřelů z brokovnice, byl opakovaně popálen plamenometem a 2krát přejet transportérem skupiny RT, byl nakonec zabit. Patogen také zmutoval několik červů nalezených v inženýrském chrámu a proměnil je v agresivní kladivouny. Tito tvorové vykazovali kyselinovou krev a schopnost regenerovat ztracené části těla, ačkoliv druhá jmenovaná schopnost se běžně vyskytuje u plochých červů na Zemi. Regenerace kladivounů je však mnohem rychlejší než u běžných ploštic, což naznačuje, že patogen může posílit přirozené schopnosti hostitele. Charlie Holloway byl také vystaven patogenu a začal mutovat, než ho Meredith Vickersová zabila, aby zabránila viru dostat se na palubu Prometea. Zdálo se, že virus ovlivnil jeho reprodukční systém. Před svou fyzickou mutací, když byl nositel viru, měl Holloway pohlavní styk se svou milenkou Elizabeth Shaw a oplodnil jí trilobitem. Není jasné, zda jeho sperma zmutovalo a způsobilo abnormální početí, nebo zda prostě nosil trilobita, který se přesunul do Shaw, i když druhá možnost se zdá být pravděpodobnější vzhledem k tomu, že Shaw byla neplodná. Není také známo, zda se trilobiti raději stěhují do ženských subjektů, nebo zda by Holloway přirozeně porodil trilobita. Ačkoliv byla Shaw vystavena infikovanému Hollowayovi a měla s ním pohlavní styk, nebyla infikována tekutinou a získala pouze embryo trilobita. To naznačuje, že Black Goo samo o sobě není přenosné pohlavním stykem, ale ovlivňuje reprodukční systém hostitele. Tomu nasvědčuje i přítomnost pupeční šňůře podobného prodloužení spojující trilobita a Shaw, které bylo viděno při jeho odstranění. Zdá se, že mutace vyvolané chemikálií jsou náhodné a nikdy nevytvářejí stejný účinek. Nicméně se často zdá, že urychlují léčebné schopnosti svého hostitele, ačkoliv u kohokoliv nebo čehokoliv s rakovinou se jeho stav značně urychlí, až k případné smrti. Astrobiolog Francis Lane vyslovil teorii, že jako filtr pro virus by mohl použít Construct a vpravit patogen do Eldena, což způsobilo jeho mutaci v hybrida Constructu a inženýra. Zřejmě se stal nosičem viru, protože všude, kam přišel, začala růst vegetace a jeho kousnutí způsobilo, že jauča zmutoval podobně jako Fifield. Jak ukázaly Davidovy experimenty na planetě 4, když patogen infikuje životaschopného hostitele, vytvoří se z něj hybridní parazitická forma života, která může hostitele po svém objevení zabít. Příkladem těchto hybridizovaných tvorů je trilobit na LV-223, z Hollowaye, který přešel na Shaw, hymizí motýl na planetě 4 ze zmutované houby a parazité, kteří se vyrojili z umírajících inženýrů na planetě 4 poté, co David vypustil virus. Tito parazité pak hledají další hostitele, kterého by pokud možno napadli nebo nakazili.
Jakmile je hostitel infikován, zabřezne a zrodí se nějaká forma dravého hybridizovaného tvora, který má vlastnosti podobné xenomorfům. Vzhled těchto hybridizovaných tvorů závisí na hostitelském organismu v důsledku reflexního procesu DNA, ačkoliv mají společné rysy, jako je prodloužená hlava bez očí a sklon ke kyselinové krvi. Příkladem je Deacon na LV-223 a neomorfové na planetě 4. V případě absence životaschopných hostitelů může virus a z něj zrození tvorové přijít do neurčitého období klidu a stát se nezjistitelnými, dokud je neprobudí vhodný hostitel. David použil Black Goo v rámci svých experimentů k vytvoření poddruhu xenomorfů, které byly viděny na planetě 4. Rychlost a intenzita procesu mutace závisí na množství viru, které hostitel přijme, a na způsobu, jakým je viru vystaven, jako například požitím nebo vstřebáním kůže. Hollowayova mutace probíhala pomaleji než Fiefieldova, která byla okamžitě zjevnější a děsivější. Holloway měl v nápoji jen malou kapku, ale Fifield dostal plnou dávku tekutiny do obličeje, když upadl v chrámu. Při velmi vysokých dávkách dochází k mutaci tak rychle, že se tělo rozloží a oběť to rychle zabije. Například inženýrova oběť. Ten vypil plný pohár tekutiny, i když není jisté, zda se skutečně jedná o stejný typ té tekutiny. Kdy byla kapalina vytvořena, není známo, ale inženýři ji po tisíce let používali k vytváření života i k jeho zničení. Zhruba před 2000 lety se skupina inženýrů usídlila na LV-223A, plánovala vypustit patogenní látku na Zemi a vyhladit její obyvatelstvo. Nějakým způsobem byli sami inženýři vystaveni působení patogenu, čímž vyhladili celou pozemskou invazní sílu až na několik osamělých přeživších. V roce 2093 přiletěla posádka USCSS Prometheus prozkoumat LV-223 poté, co našla stopy existence inženýrů ve starobylých jeskyních a v archeologických nálezištích mnoha dalších nesouvisejících starověkých pozemských civilizací. Několik členů posádky bylo vystaveno patogenu a v nastálém chaosu většina zahynula. Zbývající členové posádky později obětovali sami sebe i Prometea, aby zničili inženýrskou loď, a Elizabeth Shaw a android David jako jediný přeživší odletěli na palubě jiné opuštěné lodi směrem k inženýrově domovské planetě. Jediný přeživší inženýr na planetě byl oplodněn trilobitem, což mělo za následek jeho smrt a vypuzení Deacona z jeho hrudi. Při zkoumání následků projektu Prometheus se společnost Wayland Industries podařilo objevit informační příručku, kterou inženýři sepsali a která se týkala této chemikálie. Jazykové komponenty z původního dokumentu přeložil kybernetický jedinec společnosti Wayland Industries. Dokument byl později odtajněn. Po příletu na domovskou planetu inženýrů David rozmístil steatinové ampule nad rozsáhlou osadou, přičemž patogen skameněl u každého přítomného inženýra a drasticky ovlivnil životní prostředí tím, že vyhubil nebo zmutoval nebotanické organismy a dal vzniknout vysoce agresivním hybridním predátorům, jako jsou neomorfové. O 10 let později David zdokonalil tvorbu poddruhu xenomorfních vajec, geneticky upravených kombinací vzorku místní fauny nakažené Black Goo a případně inženýrského a lidského materiálu. Z jednoho z těchto vajíček se zrodil facehugger, který implantoval embryo Chrissy Oramovi a dal tak vzniknout něčemu, co lze považovat za první verzi xenomorfa. To však nemusí představovat původní druh xenomorfa, protože obrazy něčeho, co vypadá jako xenomorf, byly nalezeny také v chrámu na LV-223, což naznačuje, že Black Goo mohla být původně odvozena od již existujících xenomorfů, nikoli naopak. V takovém případě je možné, že Davidovy experimenty nevytvořily nový druh, jako spíše obnovili jeden druh do jeho nejpůvodnější podoby. Nějakou dobu poté, co Covenant opustil planetu 4, dorazil na planetu tým Wayland Yutani, aby vyšetřil Davidovy činy. Při průzkumu laboratoře, který měl zdokumentovat vědecké objevy zběhlého syntetika, jeden z průzkumníků narazil na láhvičku s chemikálií. O víc jak 100 let později se LV-223 vlivem Black Goo proměnilo z nehostinné planety na místo plné nových živočišných, ale velice nebezpečných druhů, sdílející některé rysy s Deaconem, čehož byla svědkem posádka lodi Onager a predátor jménem Achab. Tak toto byl prozatím kompletní rozbor a historie Black Goo. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série.
V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.